Z obalu navlékněte přes hlavu, vložte poprut do spony a utáhněte. Až při opuštění letadla zatáhněte za tyto červené štítky. Vestu lze dofouknout nebo odfouknout těmito náustky. Světlo se ve vodě rozsvítí automaticky. Na palubě se také nachází vesty pro děti do 2 let. Your safety card is located in the seat pocket in front of you. It describes the emergency equipment and procedures on board. Please study it carefully. V kapsách sedadel před vámi naleznete bezpečnostní instrukce, které popisují nouzové postupy a vybavení na palubě. Pečlivě si je prosím prohlédněte. In a few minutes we shall be ready for takeoff. Please ensure that your seatbelts are fastened, your tray table secured, your armrests down, your seatbacks in the upright position and your window shades open. All portable electronic devices must remain switched off and the mobile phones must be either off or in flight mode. We remind you that all our flights are non-smoking flights. We thank you. Za malý okamžik budeme připraveni k odletu. Ujistěte se prosím, že vaše bezpečnostní pásy jsou zapnuty, servisní stolek zajištěn, područky dole, vaše opěradlo ve svislé poloze a okenní clony vytaženy. Veškerá elektronická zařízení musí být vypnuta nebo přepnuta do letového režimu. Připomínáme, že všechny naše lety jsou nekuřácké. Děkujeme. Škoda. Máme režimentadlo, jo? Trošičku se takhle zpátky, zkusím. Jo, zpátky. Cabin crew, please take your seats for takeoff.